Přátelé a kamarádi, znovu vysvětlo sluníčko, což je nejlepší čas pro to, abychom vyrazili zase někam na výlet. A já vás teďka vezmu k pramenu Svatá voda, který se nachází v Malenovicích, což je část Zlína, Zlín Malenovice. A přiznávám teda, že mě před časem tady na tuhletu trasu vzal můj kamarád Tomáš. A protože mi dneska dva lidi napsali, že vůbec neví, kde to je, tak o to větší důvod natočit právě tady z téhleté trasy a nejenom pramenu Svatá voda, ale až na tu trasu na maják ve Zlíně, další tip na výlet. Tak startujeme tady v Malenovicích. Nejlepší je, když vysednete na zastávce u Teska a vydáte se dozadu směrem k těm zahrádkám. Ten terén dneska teda musím přiznat, že nic moc, ale jsem vybavený. Mám ty moje krásné pohory. Tak jenom řeknu, že vlastně na startu mi to ukazovalo nějakých 630 minut do cíle, což by mohlo odpovídat nějakým 2,5 kilometru. Každopádně držte se po zelené značce a jakmile dojdete na konec zahrádkářské osady, trošku to tady klouže, tak sedejte opět po zelené, je tam šipka na stromě. A já jdu teďka se snažit přejít tady to bahno. Tak navigace nelhala, opravdu jsem tady byl za nějakých 630 minut. No a teďka jsem se díval na ukazatel, tak vlastně od hradu Malenovice. Je to požluté 2,5 kilometru. Tady k tomu pramenu Svatá voda. No a já teda pokračuju dál až do Zlína. A je to 11 kilometrů, tak doufám, že nepůjdu za tmy. Tímto bych chtěl poděkovat svazu nebo klubu českých turistů za to, jak je tady tahleta trasa od pramene Svaté vody značená, dupozelené, a fakt je to pomalu na každém druhém stromě, což je úplně nejlepší. A přiznávám se, že ani tentokrát se nedívám, jestli jsou tady nějaké bedle, protože bedle jsem měl na večeře před včerejšky. Takže pokračujeme po zelené. Tak jediný úsek, kdybyste měli být trošku opatrnější, je ten, kdy vycházíte z lesa a musíte projít pár metrů vlastně po hlavní štráse. A hlavně, prosím vás, nezabučujte hned do lesa, jděte až k tomu dalšímu ukazateli, protože až za ním pokračuje tady tahle ta zelená turistická značka. Tak a další upozornění, potom se dáte rovnou hned zase doprava, protože tady ty zelené značky moc dobře nejdou vidět, jak jsou schované a zarostené tady na těch dvou stromech. Takže pokračujeme dál do lesa. Ten ukazatel, na něm bylo napsáno, že do Zlína je to 8,5 kilometru. Musím říct, že na tenhle ten mírný kopeček si moc dobře vzpomínám, když jsme tady šli s tím Tomem, protože jsem si říkal, že to snad není ani možné, že tady tenhle ten kopeček snad nikdy neskončí. Tak dneska už vím, že skončí, ovšem mám tady další překážku. Strom přes cestu, něco úžasného, ale zatím je krásně, jdu stále po zelené.
tak ten dlouhý a táhlý kopeček už mám za sebou. Mám chuť na pivo nebo kofolu. Tak bych příště doporučoval, jestli půjdete tady na tenhle ten výlet, vemte to do Malenovického hradu, ale předtím se zastavte ještě v pivovaru Švec na pivko. Tak a teďka kousek z toho, co teďka nevidíte. Tak buď jsem slepý, anebo tentokrát zklamal klub českých turistů, protože když jsem vycházel ten mírně táhlý kopeček, tak jsem pokračoval doprava a protože jsem neviděl žádnou zelenou značku, tak jsem se vrátil a pokračoval jsem doleva. Natočil jsem vám i tohleto video. Až vyjdete z toho lesa, tak ať, nebo z toho, od toho kopečka, tak ať nebloudíte stejně jako já, dejte se prosím vás doleva, jo? Já jsem hledal marně zelenou značku, až jsem uviděl bedlu, tak už ji mám v bundě, že jo? A jak jsem šel sbírat, tak zrovna na tom stromě byla ta zelená značka. Potom jsem zjistil, že cesta doleva není správná, že je správná ta cesta doprava. Takže se ptám, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Co se týká značení, každopádně mám navigaci, takže teďka už půjdu po navigaci a jak už jsem tady předtím viděl, tak se dostanu vlastně na asfaltovou silnici a tam půjdu doleva. Na rozcestí u Boudy jsem se vydal po zelené, protože jdu samozřejmě směr Maják. A myslím, že do Zlína to ukazovalo 6 km na bus a 1,5 km k Majáku. Tak pokračujeme. Po zelené. Přátelé, kamarádi, takže já ten dnešní výlet ukončuju u lesního hřbitova ve Zlíně. Protože samozřejmě došel jsem až na Maják, měl jsem žízeň. Takže jsem si koupil nějaké pití, něco na jídlo a vzhledem k tomu, že jsem si koupil i na zítřejší snídaní vajíčka, tak přece s vajíčkama nepůjdu ještě nějakou túru. Takže tímto se s váma loučím. Ještě jednou ten dnešní výlet Malenovice, pramen Svatá voda a od něj až k Majáku. Super procházka pro vás, pro všechny. Mějte se krásně a sledujte www.vlastislavmacík.cz a samozřejmě přidejte taky odběr videí. Čau. Tak tady tahle ta trasa je úplně luxusně značkovaná a značená, teda ne značkovaná, ale značená. Takže jdu po zelené a kecám. A kecám.